chtěla přivítat hlavně lektorky Alenu Rajnochovou. A teď vypadlo křestní jméno kolegyně. Milena. Milenu, že jo, Milenu Svrčinovou ze základní školy v Ludgeřovicích. A oni se s námi ponoří do webináře s názvem CSOF online výuce. A já teda nevím, jestli to jako můžu říct, a myslím si, že můžu. Já vůbec netuším, o čem to dneska bude. Pořád jsem si říkala, že si zkusím zagooglit, že já vůbec jsem to nestihla, takže já se omlouvám, ale myslím si, že tak se aspoň dozvím něco nového. Vás ostatní poprosím, abyste měli vypnuté mikrofony. Ve chvíli, kdy budete chtít položit dotaz, si ten mikrofon zapněte nebo ho napište do chatu. Tak a dámy, já už vám předávám slovo. Děkujeme. Takže my se trošičku ještě představíme, každá zvlášť. Já jsem Alena Rajnochová, elementaristka na prvním stupni základní školy a mateřské školy v Ludgeřovicích a jsem nedávnou ambasadorkou aplikace CISO. Nyní jsem už postoupila do dalšího levelu a jsem CISO Certified Educator. Předám slovo Míle. Takže dobrý večer. Jmenuji se Milena Svrčinová, učím na stejné škole na prvním stupni. Já jsem tedy pouze uživatelkou CISO. Možná nejsem tak zběhlá v užívání, ale myslím si, že je to velký pomocník v dnešní době. Možná bych měla představit nejdříve trošku naši školu. Naše škola patří mezi středně velké vesnické školy s 490 žáky. Součástí naší školy jsou i tři školy mateřské. Naše všechny třídy jsou vybaveny interaktivními tabulemi, na kterých máme interaktivní učebnice. O těch bude ještě později řeč. Celá naše škola je velmi dobře technicky vybavená iPady, jak žákovskými, kterých máme okolo 120, tak i iPady pro učitele. Učitelé mají k dispozici také každý svůj vlastní MacBook nebo Chromebook. K dalšímu vybavení naší školy patří green screen. Pro potřebu výuky využíváme také výboty, ozoboty, daše a doty. A jako poslední přírůstek máme legoboty. Všechny tyto roboty využíváme jak ve výuce, tak i v kroužcích s touto technikou. Pravidelně pořádáme setkání s kolegy ve škole, kde se vzájemně inspirujeme. V rámci Google Education Group Místo Ludgeřovice pořádáme také workshopy pro kolegy, a to nejen v mikroregionu, ale i z kraje, kde předáváme své zkušenosti a nápady. Pravidelně se také zúčastňujeme konferencí v Novém Městě na Moravě a v Seči. Tak, o čem to dneska tedy bude? Takže pohovoříme něco o G Suite, o aplikacích Google, pak o aplikaci CISO, o pracovních listech, jak využíváme interaktivní učebnice v online výuce, představíme si Jamboard, pak máme připravenou takové překvapení, máme pozvaného zástupce rodičů a ukážeme si, jak tvořit pracovní listy. Takže předám slovo zase Míle. Děkuji. Takže možná bych začala tím, že vstup do online výuky pro nás nebyl až tak těžký jako v jiných školách, protože my už několik let využíváme G Suite, což jsou aplikace Google, jako je Google Disk, kalendář, sdílené složky, Google Classroom a další. Jako poslední vlastně využíváme Google Meet. Díky tomu se vlastně celá škola sjednotila v naší online výuce a pomocí Google kalendáře vytváříme odkazy pro Google Meet. Tyto odkazy pak sdílíme na webu školy a webu tříd. A v týdenních plánech našich tříd je pak posíláme e-mailem rodičům. Možná bych měla ještě říct, že všichni naši žáci
mají zřízené školní Google účty, a to už od třetí třídy. A dnes musím tedy říct, že tyto Google účty mají už i prvňáci a druháci. A to je pro potřeby domácího vzdělávání hlavně. Tak, teď se konečně dostáváme k aplikaci SISO. Takže pro ty, kteří vůbec neví, o co se jedná, tak je to aplikace, kterou já považuji osobně za úplně nejlepší hned po pikoláži, jak říká Pavlinka Loňková. Takže pro mě je to SISO a je to vlastně digitální portfolio, je to i multiplatformní prohlížeč, ve kterém lze pořizovat fotky, videa, vkládat obrázky, kreslit, editovat text, otevírat odkazy. Prostě má široké využití. A její hlavní výhodou teda toho, té aplikace je, že vlastně vytváří bezpečné prostředí nejenom pro žáky a učitele, ale také pro rodiče, kteří jsou do té aplikace vtaženi. Všechno je ošetřeno tak, že nikdo zvenku se do té aplikace nemůže dostat. Všechno je řízeno, schvalováno učitelem, je to takový moderátor všeho, co se do toho portfolia vkládá. Děti vstupují do portfolia pomocí QR kódu, takže už od první třídy děti jsou schopny si naskenovat QR kód, otevřít aplikaci a pracovat, takže už prvňáčci zvládají tuto aplikaci a běžně s ní pracují. Potom od té třetí třídy, nebo teď už vlastně od první, by se žáci mohli přihlašovat přes Google účet. Poprvé se přihlásí přes kód a pak už jenom přes ten svůj Google účet. Jednodušší ale je přes ty QR kódy. Tato aplikace není vhodná jenom pro první stupeň, ale dá se s ní vlastně pracovat i v mateřské škole a i dál na střední škole. Ve světě se běžně používá i na středních školách, protože tady jde vlastně o obsah. Je určitá forma, ale co si do toho portfolia kdo vloží, jestli si tam vloží násobilku nebo kvadratické rovnice, to už záleží na učiteli. Takže dá se používat i na středních školách. No a hlavní výhodou je, že vlastně zachycuje průběh učení toho žáka v průběhu toho učení, jeho pokroky, jak se prostě to dítě zlepšuje, vyvíjí. A tím, že jsou do toho vtaženi i rodiče, tak i rodiče mají vlastně náhled do toho, co se ve škole děje. Rodiče mohou samozřejmě práce těch svých dětí okamžitě vidět. Kdykoliv dítě vloží něco do té aplikace, rodiči to cinkne na mobilu nebo prostě v počítači a on se hned může podívat, co to dítě do té aplikace vložilo, může komentovat, lajkovat, může komunikovat s učitelem přes poštu. No a ještě jsem neřekla, že vlastně to SISO, teď jsem se zasekla, je takovou aplikací, kterou běžně používáme v té prezenční výuce tak, že třeba někdo, každý využívá jinak, někdo používá tu aplikaci třeba jenom na shromažďování fotek z různých akcí tříd, ze života třídy. Někdo si tam vkládá různé pěkné práce dětí, různá nápaditá řešení, různé výtvory, diplomy, prostě zaznamenává úspěchy toho dítěte, nebo někdo prostě běžně pracuje se SISem třeba v rámci opakování, procvičování nebo tvoření. Takže to využití je různorodé. No a trošičku se to potom bude lišit v té distanční výuce. Ještě jsem zapomněla říct, že tato aplikace je velice dobrá v tom, že vlastně je kompatibilní s dalšími aplikacemi. Třeba když něco vytvoříte, já nevím, v Telegrami, tak okamžitě z té aplikace se to dá v nabídce dalších aplikací, kam se to dá uložit rovnou do SISa. S malými dětmi nejčastěji používáme Puppet Edu, Pikoláž, Book Creator, Chatterpik, Padlet a další. Používáme to vlastně pro app smashing, což znamená, že něco se v nějaké aplikaci vytvoří, pak se to použije v jiné aplikaci, v jiné aplikaci a uloží se to do SISa.
Byla jsem upozorněna, že nezdílím. Takže ještě jednou. Tak, přepnu se a budu sdílet. Vyskočila jsem z toho. Takže sdílím. Tak. Takže tady je přehled těch různých aplikací. Samozřejmě jich je celá řada. A ještě vlastně také se to dá využít pro vkládání různých odkazů, ať už pro Kahoot, pro Socrative, ve kterých děti u nás běžně píšou testy nebo si procvičují učivo. Používáme nástěnku Padlet, Toglik používáme, ten je sice placenou aplikací, ale taky ho často používáme. Takže i vlastně jednoduchou cestou přes odkaz se děti dostávají k dalším různým jiným zdrojům. Teď bych pohovořila o tom, jak se liší výuka nebo používání CISO v distanční výuce. My jsme úplně krásně přešli z té prezenční výuky do distanční, protože vývojáři byli tak rychlí, že do 3 dnů, co se uzavřely školy, vytvořili takové vstupní kódy originální pro online distanční výuku, které nám byly zaslány, takže okamžitě jsme mohli rodičům naskenovat, poslat mailem vstupy pro děti, aby mohli pracovat z domova. Samozřejmě ta práce už je trošičku jiná a v tomto prostředí domácího vzdělávání používáme hlavně pracovní listy. Já bych teď ukončila sdílení a zazrcadlím se a ukážu několik pracovních listů z aplikace CISO. Takže zadlit. Tak, ta aplikace. Ještě já se odhlásím, ať vám můžu ukázat, jak vypadá ikonka. Takže ikona této aplikace je CISO Class. Rodiče mají jinou ikonku CISO Family. Tak a já se přihlásím. Děti se hlásí přes, to teď není vidět, já jsem žák, to je teď. Nemůžu to potáhnout, není to vidět, ale já se přihlásím přes učitele, přihlásím se přes Google účet. A už jsem vlastně v tom svém portfoliu. Tady je přehled tříd, které mám. Tady vám můžu ukázat, že na naší škole já jsem ambasadorem, celkem 14 učitelů používá aplikaci CISO, takže opravdu ji využíváme. Já teď momentálně učím druháky, takže toto je. Takhle se listuje v aplikaci zhora dolů. Po pravé straně je panel, kde jsou základní 4 ikonky, kterými se vlastně ovládá to portfolio a žáci, kteří mají ikonku zvířátka, samozřejmě starší děti mohou mít už jméno nebo jenom iniciály jména, nemusí tam mít zvířátko, můžou tam mít jinou ikonu nebo jiný obrázek. Tak, já jsem chtěla ukázat pracovní listy. Ještě jsem neřekla to, že vlastně v CISu se dá všechno rozstřídit, ukládat do složek, takže já vám ukážu přehled svých složek. Mohu si tam udělat nejenom podle jazyku, teda podle předmětu, ale i podle různých projektů nebo akcí, složky a rozstřídit si, abych se pak mohla k ním vracet. Já jsem si připravila ukázky, takže když jsem mluvila o App Smashingu, tak jsem třeba dětem vyrobila v Book Creatoru takovou mini knížečku s básničkami o jaru, kde si mohli trénovat čtení a zároveň poznávat i květinky. Tady děti tvořily věty o včele, kterou jsme si probírali v prvouce. Tady procvičovali angličtinu, že pod obrázky psali názvy zvířat, to znamená, že používali textový editor.
tady přiřazovali slovesa anglická, tvořili pětilístek, používáme metody RVCT, další pětilístek, slovní mrak, slovesa vymýšleli na danou hlásku, zase přiřazovali obrázky. Dají se i záznamy zvukové nahrávat, takže tady jsme trénovali anglickou abecedu, takže já jsem si to mohla zkontrolovat, jestli děti umí. Různé osmisměrky, křížovky, tady jsme se online s kolegyněmi domluvili, vyráběli jsme plakát ke Dní země, takže jsme si to tam taky vložili, tady jsou výsledky křížovky, prvouka nějaká, co děti tvořili doma, komiksy jsme vytvářeli, fotili mi to, co měli napsat za úkol, nebo sami se vyjadřovali, zase nějaká prvouka, doplňovali do přísloví, slovíčka byla dána, měli nakreslit podle významu, zase osmisměrka, algebrogram, násobilka trošku jinak, malování, tady slovní rébusy, někdo opravdu, tady toto vytvořila holčička pomocí myši, takže opravdu je moc šikovná, nedělala to ani na iPadu, ani na jiném zařízení, ale normálně na stolním počítači a myší. Samozřejmě jsem dětem dávala i takové pracovní listy, ve kterých byly ty audio nahrávky. Tady měli ukázat, jak čtou, nebo nahrát se, jak čtou. Šestá kapitola. Asi bych neměla dávat cvrčka na zem. A tak dále. Já to nebudu celé pouštět. Finanční gramotnost. Tady zase holčička předváděla, jak umí básničku slovní druhy. A tak dále. Tady měli děti reflektovat, co už se naučili. Naučila jsem se číst, naučila jsem se slovní druhy a zopakovala jsem si autobus. Tak, tady chlapeček se dokonce oblekl do kostýmu, aby ilustroval básničku a tak dále. Takže to je takový stručný náhled, jaké pracovní listy jsme používali. Já se odzrcadlím. Tak a vrátím se zpátky. A ještě budu potom později hovořit, jak ty pracovní listy se budou vytvářet a odkud můžeme čerpat inspiraci. Takže to bylo stručně k SISu. A připravila jsem si, aby to bylo trošičku názornější, tak jsem si připravila videonávod, jak ten pracovní list vytvořit. Možná, než se do toho pustíme, ano, bychom mohli zodpovědět na dotazy, které máme zatím v chatu. Určitě. Tím bychom tak trošku oddělili tu část a pak se pustili do té další. Ano. Tak, máme tady dotaz. Proč raději používáte SISO místo Google Classroom? Tak, určitě je to jednodušší a intuitivnější v ovládání a Google Classroom na to potřebují děti mít účet. Takže my máme běžně, mimo teda teď toto období, Google účty až od třetí třídy, takže je lepší pro ty nižší ročníky pracovat bez nějakého účtu přímo v aplikaci SISO. Mm-hmm. A je to vlastně všechno na jednom místě, kdežto když máte Google Classroom, tak učitel musí přes ty účty prostě se do toho dostávat. Takže pro mě, za mě je to jednodušší a je to přehlednější a jsou do toho vtažení ti rodiče, kdežto do Classroomu ne. A to jsem říkala, od první třídy se to dá používat. Mm-hmm. A pak tady máme další dotaz. Jestli to, co jste nám teď ukazovala, je free verze, nebo jestli na to musíte mít nějaký placený účet? Ne, všechno je to free. Já teda jsem ambasador, tak tam mám navíc jenom dvě věci a to je soukromá složka učitele a nástroj, kde se hodnotí skills, to znamená dovednosti. Jinak Míla jako běžný uživatel má úplně tu též stejnou verzi, prostě, která vypadá stejně. Dobře. Ještě zapomněla dodat, že to úložiště je prostě
téměř neomezené, takže tam můžete ukládat spoustu věcí. Já ještě se musím pochlubit, když začala karanténa, tak jsme v SISu měli, používali jsme to tak jenom nárazově, na nějaké prostě zpestření hodiny, nebo pro šikovné děti jako motivace, když už byli hotovi, vzali si iPad, udělali si nějaký pracovní list, takže i tak, takovýmto způsobem jsme využívali a měli jsme tam okolo 560 položek a nyní se můžu pochlubit, že tam máme přes 1900 položek vložených. Takže opravdu děti pracují jak šroubci. Já tam třeba ráno dám nějaký pracovní list, který si myslím, že bude na druhý den a oni mi ho do hodiny vyplní, takže oni pořád jako vyžadují další a další a já pořád tvořím a tvořím. Jsou ještě nějaké dotazy? Tak ještě tady máme jeden dotaz. Jestli to máte nastaveno tak, že děti mohou vidět navzájem své práce? Tak, mohou navzájem vidět své práce, když je běžná prezenční výuka a já označím, že děti mohou vidět práce ostatních, což je docela pěkné, protože oni si to můžou navzájem komentovat nebo se mohou navzájem jeden druhému pochlubit, ale teď v době koronaviru je to od vývojářů nastaveno tak, že děti vidí jenom pouze svoje práce. Teda každé dítě vidí jenom tu svoji práci, tak nevidí práce ostatních. A pak tady máme možná nějaký dotaz, který je trochu jakoby pokročilejší už v té aplikaci. Aničku by zajímalo, jak vznikl ten rámeček, jak jsme viděli tu dívku, která četla. Tak, to už je trošičku vyšší dívčí, to jsem si připravila v pikoláži pozadí. A vlastně předpřipravila jsem si to, aby oni, nachystala jsem ten pracovní list, aby oni jenom klikli a nahráli to do toho rámečku. To už je trošičku složitější. Dobře, děkujeme. Tak, můžeme na další část. Takže já teď pustím to video. Jak si v aplikaci SISO vytvořit jednoduše pracovní list? Otevřu si SISO, přihlásím se učitel přes svůj účet. Vstoupím si do aktuální třídy, přes zelené tlačítko Add, kdy se mi rozevře nabídka, si vyberu ikonku žárovky, assign activity, přiřadit aktivitu a dostanu se do své knihovny. Je možné taky využívat knihovnu SISO, kde učitelé z celého světa vkládají své pracovní listy. Pokud můžu se inspirovat, pokud se mi nějaký pracovní list líbí, samozřejmě můžu si vybírat podle ročníku, přepínat ročníky, můžu přepínat předměty. Pokud se mi nějaký pracovní list líbí, tak si ho označím srdíčkem. Tím pádem se mi okamžitě uloží do mé knihovny, kde, když si ho otevřu, s ním můžu dále pracovat. Když si kliknu na tři tečky, můžu ho přidat do svých kolekcí v knihovně, můžu ho si skopírovat a potom dále upravovat, můžu si ho třeba přepsat do češtiny, můžu ho sdílet, anebo ho můžu z té své knihovny vyřadit. Já si ho vyřadím a vrátím se k tomu tvoření nového pracovního listu, takže přes tlačítko vytvořit nový se mi otevře šablona, já si svůj pracovní list nazvu osmisměrka, napíšu pokyny, jak mají děti postupovat. Tak využívám zkratky, které se mi potom, když si ten pracovní list uložím, změní na ikony, aby děti mohly názorně a lépe pracovat nebo orientovat se v tom pracovním listě. Chci, aby použili nástroj pastelku, takže napíšu drawing. Za druhé barevně. Označ všechna slova podle obrázku. Tak pokud jsou to všechny pokyny, můžu přidat ještě nějaký pokyn, který si nahraju přes tlačítko mikrofon. Tady tento nástroj je dobré použít třeba u menších dětí, které neumí ještě dobře číst. Můžu přidat dalším tlačítkem ještě další obrázek, který pomůže třeba s řešením toho pracovního listu, nějakou názornou pomůcku, kresbu,
cokoliv. A přes poslední tlačítko plus přidám ten vlastní pracovní list. Využívám inspirací z Pinterestu, nebo hledám si na internetu, nebo si tvořím v pikoláži pracovní listy a ty si ukládám buď na cloud, nebo přímo do zařízení, takže tady mám nabídku možností, budu pracovat s ikonou nahrát, kde se mi rozbalí tři možnosti, buď vybírat fotku přímo ze zařízení, nebo ze svého Google disku, musím samozřejmě mít účet a musím se přihlásit, takže se přihlásím a jednoduše se mi můj disk otevře a můžu si ze svých složek vybírat to, co potřebuji, nebo můžu využít jiná úložiště, ať je to Dropbox nebo další úložiště a zase si vyberu to, co potřebuji. Já si dnes vyberu fotku ze svého zařízení, takže vyberu si osmisměrku, potvrdím. Pracovní list se mi, nebo ta fotka se mi otevře, vidím, že mi zasahuje do lišty nástrojů, tak přes tlačítko Move si přes tři tečky odemknu ten obrázek, můžu ho otáčet, můžu ho zmenšovat, zvětšovat, hýbat s ním, takže si ho posunu tak, aby bylo dobře vidět, zamknu pozici, můžu přidat pro zpestření nějaké pozadí pro děti, mají rády barvy, potvrdím, pracovní list se mi už vytvořil, takže teď si ho uložím a všimněte si, uložil se mi okamžitě do mé knihovny a tady je právě ta klávesová zkratka přeměněna na ikonu. Mám tady zelené tlačítko přiřadit, takže já buď to můžu nechat tak, odejdu z knihovny, anebo můžu, když na něj kliknu, si otevřít nabídku všech svých tříd. Já si vyberu druháčky a můžu teď poslat buď všem dětem, nebo jenom jednotlivcům, nebo můžu poslat jenom sobě. Mám tady vzorového studenta, což jsem v tomto případě já. Když třeba si nejsem jistá, jak ten pracovní list bude fungovat, můžu si to takhle uložit jenom pro vzorového studenta a vyzkoušet, jestli bude všechno v pořádku. Já teď vyberu možnost poslat všem studentům nebo žákům složku. Si vyberu angličtinu a dovednost byla slovíčka. Tak uložím a přiřadím. V tomto okamžiku se mi pracovní list už přiřadil do té třídy, kterou jsem si vybrala. Odejdu z knihovny a podívám se přes symbol žárovky, jestli ten pracovní list už tady je. Tak mám ho tady a přes tlačítko přidat odpověď. Žáci pracují tak, že si kliknou na to tlačítko, vyberou si svoje jméno. Já si teď vyberu ukázkového studenta. A už můžu ten pracovní list začít vyplňovat, začít ho plnit. Takže já si zvolím barvičku a už si budu hledat slovíčka a označovat. Našla jsem cow, našla jsem dog, donkey. A takhle postupuju, až jsem hotová. Samozřejmě můžu použít nástroj gumu. Můžu si zvolit různé nástroje, ať už fix nebo kouzelné pero. A potvrzením pošlu učiteli, ten mi samozřejmě musí ten pracovní list schválit. Já jako učitel, když kliknu na žárovku a kliknu na pracovní list, mám tady, kolik dětí mi odpovědělo, kolik čeká na schválení, kolik mi ještě neodpovědělo. Takže já si, když si to rozkliknu, vidím, které děti už odpověděly, vypracovali pracovní list a které ne. Pokud už se mi stane, že všechny děti odpoví, vedu příklad, třeba vydám tento pracovní list, tady vidím, že už mi téměř všechny děti odpověděly až na jednu holčičku, když už mi teda všichni odpoví přes tři kouzelné tečky, jak já říkám, vyberu možnost archivovat aktivitu a zmizne mi ta aktivita z této nabídky, ale uloží se do složky archivováno, kde jsou všechny pracovní listy, které už byly použity. Tak. K
těm klávesovým zkratkám, které používám, tak nyní vám je ukážu. Jsou to tyto klávesové zkratky, kterými vytvoříte ikonky, které jsou potřeba pro práci nebo pro orientaci dětí v tom pracovním listě. Tak to bylo k vytváření pracovních listů. Já mám tady ještě odkaz na stránku, kde ty zkratky najdete. Pokud by někdo měl zájem, můžu odkaz dát do chatu, abyste si mohli potom využívat. Takže vrátím se zpět. Já možná bych ještě mohla pro ty, kteří neznají SISO, ještě ho trošičku více přiblížit těm, kteří ho neznají. Takže přes zelené tlačítko děti vkládají různé věci. Teď se mi to nechce otevřít. Tak, mohou fotografovat, okamžitě vyfotit, vložit nebo kreslit. Tady je ta nástrojová lišta s pastelkami, pery, barevná lišta. Tady je tlačítko pro textový editor, pro nahrávání audia, pro vyfotografování a tři tečky zase skrývají různé tvary, které se dají přidávat, nebo pozadí, které se dají přidávat. Jsou tam i čtverečky, linky, takže se na to dá i psát. Je tady tlačítko draft, což znamená, že uložím si tu práci jako koncept, jako nehotovou, jako návrh a můžu se k ní potom vrátit. Což je velice výhodné, protože dříve to tak nebylo. Dříve, když děti něco uložili, už se do toho nemohli vrátit. Nyní nám to vývojáři vylepšili, takže můžeme upravovat ještě i po vložení. Můžeme natáčet video zase. Můžeme teda z těch uložišť různých používat věci, můžeme psát do notesu a můžeme používat odkazy, takže tady, když se vloží odkaz, děti na něj jenom kliknou a dostávají se na tu stránku, která je pod tím odkazem skrytá. Když už v tom portfoliu něco mám, takže si můžu si listovat, takhle ukazovat si, listovat si. A ještě důležitá věc je, že tady nahoře jsou malá dvě tlačítka. První z nich ukazuje, tady to portfolio a druhé tlačítko, když přepnu, tak je kalendář. Já vidím, kolik položek jsem každý den do toho portfolia vložila. Když si to rozkliknu, tak vím, že 12. května jsme vložili tyto položky a vidím i, které děti vložili kterou položku. To třeba slouží pro kontrolu, že si můžu podívat, jestli to dítě to splnilo nebo ne. A hlavně v té prezenční výuce vidím, které děti už mi splnili nebo nesplnili třeba tu zadanou práci. Další věc je taková, že já tady mám i nějaká audia, která děti... Já vám to pustím. Děti totiž dostali pracovní list, na kterém se měli vyjádřit o koronaviru. Je to jedna z nejhorších nemocí. Musí se lidi držet od sebe, co nejde. Ale musí být ten zase. Musa a nos a jsem jim mít ruce častěji a musí se používat i někdy dezinfekce. Tady ten chlapeček, já to jenom osvětlím, to je náš autista. Je to on strašně špatně vyslovuje, ale jinak je velmi chytrý, takže ten s ním je trošku jiná práce, ale je jinak šikovný. A každá ta věc, i to audio, se tady přes tři tečky dá sdílet přes QR kód. Takže já každou věc, která je v tom portfoliu, můžu takhle z ní vytvořit QR kód
a můžu si to vytisknout. Tady nebyl obrázek, ale třeba u té osmisměrky to vypadá takhle, že je tam přímo i ten obrázek a ten QR kód. Takže každou věc můžu vytisknout, třeba ještě nějakým způsobem využít. Dále je tady ikonka, kdy mohu lajkovat, kdy mohu komentovat. A tady právě je ten nástroj dovednosti, který mám já jako ambasador. A vytvářím si dovednosti, které, u kterých mám bodovací škálu 4 hvězdičky, je možné mít i 6 hvězdiček a podle toho, jak to dítě to úspěšně splní ten úkol, tak podle toho dávám hvězdičky. No a samozřejmě jsou tu i složky, kam si ukládám rovnou, třídím ty věci. Je tady i ta moje osobní složka, kterou ostatní nemají, kterou mám jenom já, ale tu tak moc nevyužívám. Tady to tlačítko aktivity už jsem vám představovala a další tlačítko, které tady je, je pošta. Já můžu poslat poštu buď všem studentům, všem rodičům, anebo zároveň rodičům i žákům. Když chci jednotlivému rodiči nějakému napsat nějakou zprávu, tak rozkliknu a tady jsem upozorňovala někoho, že si má něco dodělat, takže okamžitě byla sjednána náprava. A takhle to prostě funguje. Tady mám tlačítko ty dovednosti, ty skills a zobrazuje se mi to takto. Když je políčko zelené, tak děti to zvládají dobře. Tady se mi nevejde celá ta lišta, ale když ji ještě rozkliknu, takže můžu se podívat, co se všechno pod těmi dovednostmi skrývá. Pod těmi přidělenými body. Tak, teď jsou k tomu nějaké dotazy? Podívám se do chatu. Vložím ten odkaz, ano, hned to provedu. Takže, jo, tady kopírovat. Já možná ten dotaz položím, abychom ho na nahrávce slyšeli, aby bylo jasné, na co odpovídáte. Vložila jsem ten odkaz na ty zkratky. Takže dobře, děkujeme. Uh-huh. A pak je tady teda otázka, jak se děti poprvé dostanou do té aplikace, jestli si musí stáhnout aplikaci, nebo jim jenom pošlete odkaz? Tak, poprvé, když je teda prezenční výuka, tak se to děje tak, že učitel vytvoří si tu třídu, dá tam jména a děti musí vytvořit alespoň jednu položku. Jo, a jak se do ní dostanou? Dostanou se do ní tak, že učitel vytiskne do třídy na jedno, dvě místa QR kód, dítě přijde, otevře si aplikaci, načte QR kód a je prostě v té aplikaci. Tak se to děje pokaždé. Já malým dětem říkám, že když si otevřou, načtou ten QR kód, jakoby odemykali dvířka do toho domečku, do té aplikace a když z ní odcházejí, zase musíme se odhlásit, protože my si sdílíme iPady ve škole, takže aby nedošlo k tomu, že nějaký cizí žák se dostane do toho portfolia naší třídy, musí se vždycky dítě odhlásit. Děje se to všechno přihlašování přes QR kódy, odhlašování normálním způsobem, můžu ukázat. To zvládají i prvňáci, kliknou si tady na tu ikonku, dají si sign out. Prvňáci neví, co to znamená, řeknou klikni na červené, oni kliknou na červeně napsané, znova na červeně napsané a jsou odhlášení. Takže i děti, které ještě neumí číst, se dokážou z toho portfolia odhlásit. A znamená to teda, že to je aplikace jenom pro iOS? Ne, to jsem zapomněla říct, to je to, jak jsem se zamlčila. Je to bezvadná aplikace, protože je na ní možné pracovat na všech zařízeních s iOS systémem, na všech zařízeních s Androidem, na Chromebookích, na MacBookích, na stolních počítačích, prostě na veškerých zařízeních funguje. Dobře, tak. A pak tady je dotaz, jestli může mít k účtu třídy přístup více učitelů a zadávají vlastně ty předměty, anebo jestli děti chodí do různých složek k různým učitelům.
Tak, většinou to je tak, že třídní učitel má tu svoji třídu a může si přizvat nějakého kolegu, který tam třeba učí angličtinu nebo jiný předmět a zpřístupní mu tu svoji třídu, to svoje portfolio a ten učitel tam potom může vkládat taky prostě za ten svůj předmět věci nebo schvalovat věci dětem v té jejich třídě, takhle. Když je více učitelů, tak si prostě musí důvěřovat a povolit si vstup i těm třeba více učitelům, ale opravdu nesmí se stát, že potom jeden druhému něco třeba smaže nebo neschválí nebo něco. Mm-hmm. A jak jste říkala, že se děti vlastně hlásí pomocí těch QR kódů, tak je tady dotaz, který na to asi navazuje, jak se žáci hlásí doma. Tak, doma je to tak, že oni dostali ten unikátní vstupní QR kód pro toto období, kdy je karanténa a rodičům jsme doporučili, aby se neodhlašovali z té aplikace, takže oni se kdykoliv prostě do ní dostanou, mají pořád otevřenou, takže kdykoliv si otevřou SISO, tak jsou pořád v ní. Kdyby se odhlásili, tak si znova načtou ten svůj unikátní QR kód, který mají od nás. A jestli to chápu dobře, tak ten QR kód slouží k tomu, aby ten přístup byl jednodušší, jinak by se mohli přihlásit pomocí odkazu. Ano. Ano. Mhm. Dobře, tak to je asi... Ještě jednu věc jsem zapomněla zdůraznit. Je dobré prostě nezdělovat nikde na sociální sítě ty QR kódy, neukazovat je, nenabízet je cizím lidem, protože tím vlastně chráníme to portfolio, že do něj nikdo cizí nemůže, než ten učitel, žák a jeho děti. Teda učitel, žáci a rodiče jejich. Takže takto. A Anička tady ještě přidala dotaz, že se jí stávalo, že jí ten QR kód fungoval jenom 24 hodin, nebo jenom nějaký omezený čas? Tak, QR kód funguje pořád, ale je tam možnost, já to bych vysvětlila tak, že je možné zadat i takový písmenkový kód, který právě funguje jenom 24 hodin a příště se vygeneruje další. Takže tento třeba využívají na druhém stupni, že nedávají dětem QR kódy, ale jenom jim dají ten kód, který funguje jenom takovou omezenou dobu. Aby nemuseli mít někde po třídě vyvěšeny právě ty QR kódy. Ještě nějaký dotaz? Zatím je to asi všechno. Tak. Já to zkusím dále. Takže teď tady nastala ta doba, kdy poprosím toho našeho hosta, je to paní Martina Chobotová, aby nám řekla, jak vypadá SISO ze strany, abyste si to uměli představit, ze strany rodiče teď v této situaci, kdy děti se učí doma. Takže já poprosím paní Martinu, jestli se slyšíme. Dobrý večer, ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete nám teda říct, jak to vypadá z vaší strany? Tak jak paní učitelka říkala, my to máme stáhlou tu aplikaci v iPadu, neodemykáme ji, pořád ji máme otevřenou, nemusíme se přihlašovat teda přes ten QR kód ani odkaz. A zkusím teda ukázat ikonu, mám tady dole, takže jde to vidět? Ano. Tak, ty tady aktuálně máme ukázáno, že máme dva úkoly, které jsme dostali dneska, ještě je nemáme otevřené, takže tím pádem syn si kontroluje, že paní učitelka poslala další nějaké pracovní listy, vidí tam červeně dvojku, tak ví, že musí dneska ještě něco splnit, což jsme ještě neudělali, jenom si na to klikne a už mu najede celá ta jeho stránka. Tady vidí ty úkoly, co vidíte, tak ty už jsme udělali. Mám listovat, mám ukázat teda. Dostane se i zpátky do ty úkoly, které už má hotové. Máme tady úplně krásnou zpětnou vazbu. Paní učitelka, když najde chybu, tak nám to zase pošle opravené zpátky, takže syn si to zase musí opravit, zase to poslat zpátky paní učitelce. Při nějakém úkolu je to vždycky i zpětná vazba od paní učitelky dole napsaná, tak vidíme, jestli se to povedlo, nepovedlo. Taková zpětná vazba. No a tady vidíme ty aktivity. Červeně, že má teda dvě, na to kliknem, na žárovečku. A vidíme tady dva úkoly, které má na splnění.
Tak děkujeme. Je možné ještě ukázat, že to funguje stejně na iPhoneu? Na iPhoneu nemám stáhlou aplikaci. Nevadí, ale vypadalo by to úplně stejně. Vůbec to nevadí. Bude stejně. Mhm. Ještě možná by bylo dobré říct, když třeba já něco vrátím, tak tam byla nějaká položka, kterou jsem vrátila zpátky, jestli to můžeme ještě ukázat. Mhm. Takže je to označeno žlutě, je to vidět, že to je ten návrh, draft, že to není hotové, že to je posláno zpátky. No a tady to zrovna bylo psaní do sešitu, takže to si bude muset znova napsat do sešitu bez chyb a zase vyfotit a vložit správně. Děkuji. Ještě byste nám mohla možná říct, jestli to zvládá sám a kolik času mu to zabere? Tak zvládá to úplně sám a zabírá mu to opravdu chvilinku. Je v tom zdatnější než já, sám přesně ví díky těm zkratkám, co posíláte, že si má tam nahrát, že si to má vyfotit, že má upravit pomocí barev, označit to barevně, odeslat. Dokonce zjistili, jak si to má opravit, když to pošle vám špatně zadání, tak dneska přišel na to, jak si to tam má opravit, poslat to zase znova zpátky, takže si to fakt jde sám a já opravdu vůbec se v tom neorientuju a orientuje se sám a velice rychle. A jaký typ úkolů ho nejvíc baví? Co jste vypozorovali? Tak u nás piští radostí, když je algeobram. Ano. Dobře. A ještě se vás chci zeptat, když je nějaký složitější úkol. Já jsem tam dávala v poslední době takové pracovní listy, které měly více těch bodů 1, 2, 3, 4. Jestli si s tím dokáže taky sám poradit, nebo jestli vyžaduje vaši pomoc? Ne, úplně sám. Opravdu sám si všechno klikne, všechno nahraje, popíše a naopak, když na to šáhnu já, tak se stane, že vám odešlu prázdný úkol a takové věci, takže nezasahuju a zvládám naprosto sám. Na to, že je druháček, tak ještě možná byste mohla ukázat ten takový ten těžší jeden pracovní list, který teď nedávno šel. To bylo spojeno s tou procházkou venku. Tady tento? Ano. Takže to byl pracovní list, ve kterém bylo zadáno, že dítě má jít ven, nejlépe se svými rodiči a objevovat venku asi 13 věcí, které byly vyjmenované a měl potom odpovědět na 3 otázky. Takže udělal to opravdu vyčerpávajícím způsobem, za což jsem ho pochválila. Děkuji. A ještě možná byste mohla říct, když teď máme takové období složité, jak to cítíte vy z vaší strany, co vám to období dalo nebo vzalo? Tak mi to teda dalo, že jsem zjistila u syna opravdu velkou samostatnost a na to, že jsou druháci, že si opravdu zvládli s tou technikou poradit, protože se naučili za různé zařízení ovládat, protože co známe takhle maminky, co se bavíme, tak některé děti to opravdu musí dělat na telefonu a zvládají to na různých stolních počítačích, na tabletech a opravdu ty děti si to ovládají úplně sami. A my s některýma maminkama, co si takhle vůbec nezasahujeme a fakt koukáme, co oni teďka i u té online výuky, že opravdu oni si zapnou. Já si nenechávám kolikrát samotného doma, protože musím pracovat, tak on si zapne sám odkaz, rozjede si ten chat, vypíná si kamery, mikrofony, i si tam kluci mezi sebou četují. Během toho nezačne ta výuka, takže opravdu si myslím, že je to posunulo v té samostatnosti a že se zdokonalili tady v této technice. Ne? Tak moc vám děkuji. Děkuji vám za váš čas, že jste tady s náma byla a že jste mohla zprostředkovat i ostatním kolegům, jak to teda je z té druhé strany. Děkujeme. Nashledanou. A já bych se vrátila k dalšímu bodu našeho workshopu, a to jsou interaktivní učebnice. My jsme měli takovou potíž, protože ve škole využíváme flexi, booky, a teď jsme měli před sebou úkol, když začalo vyučování online, jak prostě dostat flexibooky, které se dají stáhnout do iPadu, jak je dostat do Macu. Ty flexibooky nejsou kompatibilní s Macem, takže prostě museli jsme to nějak obejít a dělali jsme to tak, že já to asi zazrcadlím, aby to bylo názorné. Úplně jednoduše a krátce to ukážu.
Takže otevřu si Flexibooks. No, doufám, že se mi otevře, ale ano. Tak, otevřu si učebnici. A vyberu si nějaké cvičení, které chci dětmi probrat. Takže třeba tady to doplňování, tak si to tak print screenem, jednoduše print screenem si udělám fotku, si oříznu, vyberu si tam cvičení, která chci, tak použiju, nezdílím, aha, takže mluvám, budu zase sdílet. Musíte mi říct, že nevidíte. Já si myslím, že zrcadlím a ne, takže ještě jednou, aby to bylo vidět. Takže ještě jednou. Řeknu to ještě jednou. Už je to vidět? Prosím? Nemáme zrcadlo, tak ještě jedno, já se odhlásím a přihlásím znovu. Tak už. Takže otevřu si Flexibook, najdu si stránku, kterou chci, print screenem si vyfotím, fotku si oříznu, nebo to cvičení, které chci, si oříznu. Můžu použít nástroj anotační, takže si tam můžu napsat stránku, třeba, že je to na stránce 18, abych pak se orientovala. Uložím si to do fotek, mám připraveno a teď si už jen otevřu SISO. Přes zelené tlačítko si dám vložit. Vložím si z úložiště z fotek. Uložím si to cvičení, které jsem si vybrala. Potvrdím. A nebudu ho, znova potvrdím, ale nebudu ukládat jako už hotové, ale jako koncept. Uložím si ho na vzorového studenta, to znamená na sebe, znova jako koncept. Chviličku to trvá. Tak a já v tom svém vzorovém studentovi mám uloženo jako koncept a když máme online výuku, otevřu, dám editovat. A už můžu s dětmi doplňovat, psát, narýsuj a tak dále. Takže už můžu doplňovat a pracovat a děti vidí názor, už to prostě můžeme s tím dál pracovat. Takže takovýmto způsobem, když mám hotovo a už se nechci k tomu cvičení vracet, tak si to uložím. Pokud ano, uložím si to znovu jako koncept. Až se mi to uloží. A pokud už nechci dál tu stránku tam mít, aby mi to zbytečně nezahlcovalo portfolio, dám si odstranit. No, takže takovýmto způsobem jsme obešli tu interaktivitu, aby prostě děti viděli názorně to, co oni to dělají do papírových učebnic. Já jim to ukazuju přes SISO, vlastně místo interaktivních učebnic. Teď se odzrcadlím a připojí se Míla, protože nám ukáže druhý způsob, jak využívá interaktivní učebnice. Takže Mílo, předávám ti slovo. Já ukončím zrcadlení. Tak možná, jestli k tomu ještě nejsou nějaké otázky. Tak. Tak. Já právě interaktivní učebnice využívám tak, že my jsme v rámci toho našeho G Suite přišli na to, že máme senzační aplikaci pro tuto dobu, pro naši výuku. A to je aplikace Jamboard. Já se vlastně v Jamboardu dělám celé přípravy. Já bych vám trošku možná tu aplikaci představila, pokud ji neznáte. Mám tady ukázku, jak to využívám
pro výuku českého jazyka, pro výuku matematiky, prvouky. A možná bych měla nejdříve představit, možná bych ještě měla nejdříve říct to, že ten Jamboard se dá otevřít jak v počítači, tak v iPadu. Já, protože učím na prvním stupni, víc využívám iPad. A k tomu musím velmi pochválit našeho pana ředitele, protože my, když jsme začali používat tuto aplikaci, jsme zjistili, že je naprosto příšerné psát buď prstem, anebo stylusem. Ono to dělalo takovou hrozně tlustou čáru a člověk, když chtěl napsat něco pěkného, tak to vůbec nešlo. Takže nám pan ředitel zakoupil Apple Pencil. Ano, děkuji za nápovědu. A já bych vám možná ukázala, jak se s tím krásně píše. Tak, budu představovat tedy to prostředí, které máme v iPadu, protože naše kolegyně už na nějakém webináři představovali Jamboard, ale pomocí počítače a já říkám, že já radši využívám ten iPad a tušku, Apple Pencil. Takže vlevo na boku máme různé druhy psaní. Já tě jenom zastavím. Ano. Je to vidět? Sdílíme? Nezdílíme. Nikdo nic neříká? Nezdílíte. Nezdílíte. Ne, nezdílíte. Tak. Takže se to hned zdálo, že nezdílím. Tak. Ještě jednou. Zrcadli se, prosím tě, znova. Což to není? Není, musíš tady, ne na svém, ale tady. Tak, zazrcadli se znova. Tak. Už by to mělo fungovat. Ano? Tak teď už vidíte můj výklad. Tak to se omlouvám, to jsme nějak nezvládli toho. Takže máte přehlídku toho, co já jsem vlastně už vytvořila za celou tu dobu naší distanční výuky. Já si možná ještě bych začala tím, že jsem si vytvořila v tom takový systém, abych na první pohled hned viděla, že to mám přípravu na matematiku, to mám s tím tmavým modrým pozadím. Na prvouku mám pozadí čtverečkované a pro český jazyk jsem použila tmavší šedé. Teď si vezmu nový Jamboard, abych vám představila ty nástroje ještě jednou. Takže na levé straně, tady když ťuknu na tuto tušku, mám možnost vybírat buď takovouto tušku, šetence, nebo si vyberu takovouto tušku, trošku víc reaguje na přítlak, nebo si vyberu silnější fix, ten mám nejradši, ten je takový pěkně viditelný, a nebo si vyberu vodovou barvu, vypadá to, ale tam moc dobře není vidět. Jak vidíte, při každém dalším písmenku přepínám barvu, ale tady se mi líbí spíš tento druh, a ten využívám nejvíc. Samozřejmě tady máme gumu, kterou to všechno můžeme odstranit, anebo dáme vpravo dole, máme šipečky, takže dám zpětný chod a buď se mi to vrátí, nebo se mi to smaže. Dá se využít taky toho, že smažu celou obrazovku, celou tu stránečku najednou. Další nástroj je pro přesouvání objektu, ale to nedokážu udělat z písmenky. To se mi daří hýbat jenom z obrázky. To vám možná ukážu později, až k tomu dojdu. Další nástroj je ukazovátko, které poté, co to napíšu, za chviličku zmizí. To vám za chvilku taky představím, až budu ukazovat tu svoji práci. No a poslední je tady to plusko, kterým přidávám buď nějaké nálepky, nebo si přidám obrázek ze svého iPadu, takže tady právě využívám ty interaktivní učebnice, které si připravím dopředu, duknu a mám je tam, musím zvětšit, abych s tím mohla dále pracovat. A to musím přepnout, no, to se zlobí.
musím ťuknout vedle, jinak se mi to zmenší do původní podoby. Nebo můžu vybírat. Tady mám přímo fotoaparát, takže vyfotím. Můžu použít, anebo fotím znovu. To tam nechci. A nebo tady přidávám svoje nějaké připravené práce už z Google disku. Tady mám druhý ročník, složku. Tady mám různé další věci, jako třeba tady mám nachystané svoje pracovní sešity. Vrátíme se zpět. A ještě jednou. A nebo, což se mi líbí úplně nejvíce ze všeho, a to právě neumí počítač, ale umí to jenom iPad, si tady zadám třeba Cíkora. Připravovala jsem se na zítřek na prvouku. Bohužel mám to s velkým se, ale to nevadí, to my zvládneme. No a když si napíšu, nebo si můžu vybrat nějak, tady mám Cíkora babka, zadám si a ono se mi tady rozbalí nádherná škála obrázku. Já si vyberu třeba tento obrázek. Já mám ho tam. Můžu s ním dál pracovat. A pak ještě tady mám jednu možnost a to je tady ten štítek, který mohu, já ale musím otočit iPad, abych mohla přepínat barvy. Můžu si vybrat z těchto barviček a do toho štítku textovým editorem, který se mi tady dole rozbalil, napíšu třeba slovo kočka. Zapomněla jsem ještě na jednu věc. Kočka se mi moc nepodařila, že se mi vyhodila do koše, tahem dolů. Jednu úžasnou věc jsem zapomněla. A to je v záložce pero. Tady máme ještě takovouto nabídku. Já když chci svoje psací písmo převést na tiskací, mohu použít k tomu toto kouzlo. To mi pak udělá, já mám bílou barvu, takže mi to neudělá, tak ještě jedno. To mi udělá toto. Ne, ještě jednou. Mílo, do jiného místa, prosím tě, to teď aha, to není vidět. Takže já ho kousíček posunu, toto totiž teď mohu přesouvat. Napiš ještě jednou. A ještě jednou. Napíšeme znovu toto písmenko, aby to bylo vidět. A ono se mi samo přemění na tiskací písmo. Máme tady ještě jednu úžasnou věc a to je, když se mi nepodaří udělat krásné pravidelné kolečko, použiju tady to kouzlo, zase to mám přesto. A nebo udělám takový to, to dám kyč, tak. Se tady čtvereček. Se mi změní na rovné čáry. Dělám si tady přímou čáru. No a poslední věc, která se mi líbí taky, protože ne vždycky se mi podaří všechno nakreslit tak, jak bych chtěla. Takže já si nakreslím takovou tu neumělou kočku. A tady dole se mi nabídne plejáda různých obrázků od kočky přes prasátko, budík, prostě co přijde jako malinko podobné tomu, co jsem nakreslila, to se mi tam objeví a ťuknutím na tento tvar a potvrzením mi to tam zůstane. Tak, tím jsem tak trošku představovala ty nástroje. Možná bych měla ještě říct, že když mi nestačí stránka, přidám si tady nějaké stránky další, do které se mohou přidávat pozadí, to je pozadí, která jsem využívala. A mohu ta pozadí nastavit třeba najednou pro všechny stránek. Těch stránek dokáže vytvořit 20 maximálně. A musím říct, že když už jsem při 14. 15. straně, tady se to moc nelíbí a vyhazuje mi tu aplikaci. Takže když potřebuji více slajdů, více těch stránek, přecházím na počítač a dodávám to na mě.
možná bychom ještě měli říct, že tady máme tři kouzelné tečky, kterými když vybavíme, můžeme to je Django skill kolegům. Můžeme si svoje Django označit kolegičkou nebo sdílnou rytmou. Můžeme kopírovat odkaz i sdílet, tady máme ještě kopírovat, anebo přímo přidat do CISO, tu vytvořenou stránku, že úplně jasné. Je tam spousta věcí, které si člověk musí vyzkoušet, proskoumat a prosáhat. Bych vám chtěl ukázala tady tu moji kopírovou. Ale no, my vás strašně špatně slyšíme. Jo, vy nemluvíte na mikrofon, jestli můžete. Aha. Takže teď ještě ukázka toho, jak s tím pracuji. Takže tady mám stránku, kterou jsem vytvořila pomocí záložek. Tu využívám v českém jazyce nebo potom v matematice. S těmi záložkami se dá hýbat. Když nechci ta slova, mohu je jednoduše vyhodit. A nebo je mohu zvětšit, aby to děti viděli. Tady mám právě využitou interaktivní učebnici, vyříznutou. Tady mám kousek z matematiky. A zde využívám toho, že děti si vytvoří svůj takový pracovní list, na který si napíšou čísla a hrajeme bingo. A tady právě využívám toho mizícího pera, toho ukazovátka, když chci, aby děti dávali pozor, řeknu, vyvolám žáka, zakroužkuji a počítá. No a tady je poslední věc, kterou jsme měli, to je prvouka. A to bude asi všechno, co bych k tomu. No a tady je poslední bílá stránka. Myslím, že to bylo vyčerpávající. Máte nějaké dotazy? No, máme v chatu dotazy, takže protože už vlastně ten čas překračujeme trošku, tak by bylo dobré se na ty dotazy vrhnout. Tak první dotaz tady má Michaela. Jestli je to nějaké rozšíření pro Jamboard, že její nabídka Jamboardu je jiná? Já už jsem to říkala předtím. Je to možná jiné v tom, že já pracuji na iPadu a paní možná pracuje na počítači. Tak asi tím to bude jiné. Na iPadu je celé těch možností. Na počítači jsou omezenější. Právě tam ty obrázky, co jsem ukazovala, ty tam vůbec v počítači nejsou. Tam se třeba nabízejí obrázky z webu, ale přímo obrázky té aplikace jsem tam nenašla. A Dagmar Černá se ptá, vlastně, jako co je to za aplikaci Jamboard? Jestli to je placená aplikace? No, jako aplikace placená jako samostatně není, ale je to v rámci toho G Suite, kterou máme zakoupenou jako naše škola. My bychom možná mohli ukázat, já se odzrcadlím. Já to jenom doplním. G Suite je zdarma. Jo, pro školy. G Suite je zdarma pro školy, ale škola musí mít zřízený G Suite a pak může být součástí i Jamboard. Ano. My bychom to možná tady ukázali v tomto rozhraní. A další Dáša se tady ptá, že na počítači nemá tlačítko plus, tak teď mě přesně uniklo. Dášo, možná ten dotaz položte napřímo. Já teď taky přesně nevím, které plus máte na mysli. Ukážeme hned. Vidíte naši obrazovku. Takže je to stejné tlačítko, nebo ta nabídka, co se vaše kolegyně, že na počítači nemám tak rozšířenou, že tam vlastně nenabízí tu kameru, nenabízí tam vkládání obrázku, je to to, co asi na padletu je a na počítači není. Tam dole vlevo v nabídce je pod tuškou pod perem plus, ale tady to není teď na tom počítači, na tom sdílením. Vidíte na počítači, my jsme právě to otevřeli. No. Ale tady máte pravo nahoře je plus. Takže tady byste to mohli přidávat. Zvětšení. Tady máte i pozadí. Aha, to zvětšení to není. Ale mělo by to být tady, v tomto. Přidat obrázek.
A tady máte nahrát, vybrat soubor. Tady právě ale není tam ta galerie. Ale ta galerie tam není. No. Jsem říkala, ano. Tady si můžete vybírat svoje fotky z disku svého, pokud máte, anebo obrázky z Google. A musím říct... Já myslím, že právě ty obrázky z Google vlastně nahradí tu galerii, že jo? Protože to je propojený prostě na Google a když to dáte vyhledávat, se vám zase rovnou na Google prostě vyhledají obrázky. Určitě, ale je to určitě složitější než na tom iPadu. Já myslím, že v tomhletom je to úplně úžasné. Tak má někdo ještě nějaký dotaz? No, já bych měla. Tak povídejte. Ano, jo, já už jsem to tam dala v chatu, ale já se chci zeptat, na tom druhém stupni jste se zmínila, že to používají učitelé. Můžete mi říct, do kterých předmětů nejčastěji, jestli jako už jsou třeba i udělané nějaké pracovní listy, které jenom trošku poopraví. Bavíme se o genderu nebo o SISO? O tom SISO. Tak, já bych chtěla k tomu říct jenom to, že nevím, do jaké míry používají u nás na druhém stupni učitelé SISO, ale každopádně v té galerii nebo v té knihovně SISO, která je, kterou jsem vám ukazovala, je spousta nápadů a inspirací, takže vy si tam můžete jakýkoliv pracovní list vlastně podívat se a předělat si ho do češtiny. Já to tak běžně dělám, že nejsem třeba schopna to vymyslet sama, takže se inspiruji a předělávám si ho. Takže pokud trošičku umíte anglicky, tak tam najdete takovou jako přehršel nápadů, že opravdu je z čeho vybírat. Co se týče matematiky, fyziky a dalších předmětů. Děkuju. Prosím. Tak, ještě rychle, protože už přetahujeme, bychom chtěli sdělit, co jsme vlastně zjistili a čeho se vyvarovat. Je to taková trošku sebereflexe. Takže zaprvé určitě nemít nějaká přílišná očekávání. Určitě nemůžeme čekat, že všechny děti se vždycky zapojí a že všechny děti udržíme prostě na té online výuce. Další věc je vážnost výuky, protože nám někdy chybí ten oční kontakt, nebo ten, ne oční, ale ten kontakt z očí do očí, takže často se stáváme takový vážní až nudní a to taky může odrazovat. Často nás taky zradí technika, že třeba se nám stalo, že byl v části obce výpadek elektřiny, takže nastaly problémy, nebo prostě se počítač sekl, takže... Nejenom to, ale taky ano. Špatné připojení třeba na Wi-Fi, do Wi-Fi sítě. Děti vypadávají, nevidíme je, nebo když nám odpovídají, se najednou v půlce věty zaseknou a nevíme, co chtějí říct. Takže spíš tohle rázu jsou ty technické problémy. Ano. Dalším problémem, nebo takovou věcí, čeho se vyvarovat, je být v izolaci. Určitě je dobré. Člověk si myslí, že dělá všechno dobře, ale když si o tom promluví s kolegou, tak přijde na spoustu nápadů nebo inspirací, jak to dělat jinak a lépe. Mně se třeba výborně osvědčil nápad mojí kolegyně, která mi poradila, že má na stole lístečky se jmény dětí a když si je vyvolává, tak si ty lístečky posouvá, koho už vyvolala a koho ne, takže má pořád přehled, které dítě má ještě vyvolat, nebo které dítě chybí, tak si ho vyřadí, a aby pořád nevyvolávala jenom takové ty rychlíky nebo ty děti, které jsou aktivní, ale aby došlo na řadu i na ty, co třeba neradí mluví nebo kteří jsou takový tiší. Dále taky by učitel určitě neměl považovat všechny za stejně zdatné. To se týká nejenom rodičů, ale i dětí, myslím technicky zdatné, protože někde opravdu to prostředí je takové, že si rodiče neví rady. Ty máš zkušenost, Mílo, že si paní musela nafotit celý návod. Ano, přihlášení na online výuku, to bylo takové docela zábavné. Já už jsem nevěděla, jak má mamince vysvětlit, jak se mají připojit, takže jsem krok za krokem vzala jsem na pomoc kolegu, který vedle mě seděl, a já jsem krok za krokem posílala připojení, takže to nakonec zvládlo. Ano. A taky ještě obsah samozřejmě musíme vždycky dobře promyslet, protože v tom virtuálním prostoru se nedá použít nebo uplatnit všechno. A taky je dobré myslet na to, hlavně u těch malých dětí, že vlastně přítomní nejsou jenom oni, ale někde v pozadí jsou rodiče nebo dokonce celá rodina. Takže v podstatě jsme pořád pod dohledem a je třeba na to taky myslet. Takže to jsou takové naše jenom úvahy, čeho se vyvarovat a co dál. Samozřejmě může se stát, že situace je taková všelijaká, že se může ta situace opakovat, ale určitě, i kdyby se opakovala, tak už budeme zkušenější a připravenější. No a pokud ne, tak i tak
když děláme chyby, tak chyba patří k životu, patří k učení, takže přes ty chyby se můžeme posouvat dál. Mně se tady ten obrázek hrozně moc líbil, takže jsem vám ho tady nazdílela, že nebojme se chyb a poučme se z nich a tímto vám děkujeme za pozornost. Jo, ještě tady máme pro vás řešení těch algebrogramů, jestli jste počítali správně. Tak my vám taky moc děkujeme za inspirativní webinář. Pokud má ještě někdo nějaký dotaz, klidně si zapněte mikrofon a položte ten dotaz napřímo. Pokud dotazy nemáte, tak já se s vámi loučím a můžete na naše webináře se přihlašovat ještě příští týden. Takže se mějte hezky. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.